Takže nazdar lidi, jsem tady já, Stoky, u dalšího videa. No, to je spíš takové mini videjko. A chtěl jsem vám prostě něco ukázat, úplně luxusní věc. Podívejte se. Tady, jak máte to nastavení, kliknete. A prostě si můžete změnit pozadí. Na jakokoliv. Tady se mění lišta, vidíte. Tady se mění písmo, tady písmo. Zase jak se to mění úplně luxusně. Tady si můžu nastavit ještě odstín. Ještě si to třeba zelenou a tady světlou, tmavou. A tady prostě pozadí Facebooku, jo. No, to je takové mini videjko, jak říkám, jsem vám to chtěl ukázat. A je to úplně luxusní, protože to někde stojí peníze na nějakých stránkách. Jednou dobu jsem si to chtěl koupit a teďka to normálně zadarmo, takže to je úplně luxusní. Tady to myslím, že se vám to vrátí zpátky. Jo, takže to máte zase ve výchozí podobě. A to je asi tak všechno. Video čekejte tak do 4 dnů. Zatím. Čau.